Už jsem tady zas. Takže zdar zmrdi, v dnešní době jste si možná všimli, že je na YouTube docela dost rozebíraný kanál Baxtrix. Jelikož jsem nevěděl, o co jde, tak jsem sedl za počítač a shledával jsem informace. Jelikož jsem líné hovado, tak jsem se na to vysral, ale pán Bůh mi dal ještě příležitost, brouzdal jsem Facebookem a co nevidím, hnedka nějaký klučina napsal do AK skupiny, že Bax je sellout. Ty vole, on je to fakt on? Tak jsem si teda řekl, tak o tom hnedka musíme natočit reportáž vykřičník. Takže vás teda vítám u prvního rozboru nebo co je to za píčovinu a jdeme na to. Četl jsem si tam komentáře a potom jsem tam napsal proč a začali mě tam posílat jeho anglický kanál, tak jsem se tomu jen nezasmál a říkal jsem si hahaha to je píčovina, to není on, kouknu na první video a ono. Hey guys, what's up and welcome back to Tube Tycoon. Takže si můžeme povšimnout na obrázkách, jak mu všichni píšou pod videama, jaký je to sellout, a bez tak mu všichni závidějí jenom ty jeho many. Baxtrix je nejvíc z Československa sledovaný kanál, měsíčně myslím, že má 11-12 milionů shlédnutí. Takže teďka teda zase k tomu americkému kanálu, možná si Baxtrix chce vydělat víc many a nebo když už těší české publikum, mohl by těšit i americké, nikdo neví proč si vytvořil americký kanál, ale samozřejmě je to super věc, jestliže baví nás české publikum, může bavit i americké. Což my teda už nepočítáme Míšu, protože on už spadá pod americké publikum, takže Míšu máme v píči. V přepočtu si Baxtrix vydělává cca 100 000 korun měsíčně myslím, možná byly špatné informace, zdroj mi mohl selhat. Takže podle mě je Baxtrix něco mezi, nikdo prostě neví, zdali to chce dělat pro víc money, nebo to chce dělat, aby mohl bavit i americké publikum, tak se mu nikdo do toho neserte a starejte se sami o sebe, já se teda s váma loučím a mějte se krásně zmrdi a neserte se do Baxe, nebo vás posolím zaživa.